Čaute lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska se mnou půjdete, vlastně co dělám, čekejte. A lidi, tady je vážně slunce. Dneska natočíme hru, takový vlog celý, co dělám celý den. Jo lidi. Pro vás to bude chvilička, ale pro mě to bude nějak těch 24 hodin. Čaute. Jdeme na to. Jdem si něco koupit. Mám tady nějak sebou nějak 2000. Spíš 22 koruna, 2000. Ano, nevím, proč jsem si vzal dvě káčka. Dva talíře. Lidi, dnes nic neuvidíte, tak to je kvůli tomu, že tady hodně svítí. Lidi, já to ale střihnu a jak budem z krámu, tak vám Lidi, vrátili jsme se z krámu, koupili jsme si tady to lízátko a KitKat. Se dám v pohodě KitKat. Škoda, že tady není mi kamerová. Teď není mi kamerovan. Ale lidi, tak ty vole. No, nebudem to dělat jako celý den. Pro vás to bude jenom pár minutek. Tak nějak ve 4 hodiny budu domů a uvidíme. Lidi, tak nevím, co bychom dělali, ale já bych šel do města. No, jsem ve městě, ale tady. Co? Lidi, je to vlog prostě. Lidi. A další video. Mi píšte, co mám dělat celý den. Ne. Prostě plním úkoly fanoušků. Plním úkoly. Lidi. A se mě lidi nevidíte, tak víte, že to je sluníčko. Ale tady tohle video bude 10-minutový, ale den 5-hodinový. A ve 4 hodiny půjdu domů. A ještě tam chvíli budu natáčet. A běžte na kámošovu kanál v popisku videu Lukáš Nečáry. Lukáš Čáry. Já řekl, že půjdem do města, ale kouknem se na naší zahradu. O lidi. Měl jsem si dojít pod kamerovana. Lidi, a co zdejte? Jdeme na zahradu. Lidi, tady je sněhu. Tak hovno.
lidi. Čekejte. Tak nahradil jsem kameravana tímhle. Lidi, nejde mě moc vidět, ne? Lidi. Tak uvidíme se ve 4 hodiny u mě doma. Lidi. Jo? A hnedka po tomhle videu natočím další plným úkoly fanoušků. Jo, lidi? Tak ve 4 lidi. Lidi, tak ve 4. Lidi, tak jsme doma. No, jsou ty 4 hoďky. Takže, lidi, 6-minutový pro vás, 4-hodinový pro mě. Tohle jsem se taky koupil. To sakra seka. Lidi, takže já bych to chtěl dodržet a dát 10-minutový, ale já nevím. Jsme grepovali. No lidi, no takže čau.